Dobrý den, vítám vás u prvního vlogu na Standa Show. A takhle, já jsem měl spoustu nápadů, o čem udělat první vlog, a aby byl strašně zajímavý a takový ty věci, ale jistě jste si všimli, že poslední dny tak nevychází moc StarCraft ani Minecraft. A já jsem vám chtěl říct proč. Já jsem se chtěl omluvit a říct vám ten důvod. Vy určitě slyšíte, že je tady trošičku ozvěna, protože se nacházíme v mém pokoji, který v tuto chvíli zrovna prochází renovací. Jsem trošku spocený, protože mám takový real life Minecraft. Jo? Zjistil jsem, že v Minecraftu něco vycraftit je v pohodě, ale když člověk má něco takového udělat v reále, tak už je to těžší. Tady můžete vidět takhle vzadu, tady za mnou, tady toto. To je veškerý můj starý nábytek, mám tam některé věci ještě nepostavený, postel musím udělat a tak, ale hlavně to nejdůležitější, co mě teďka čeká, tak to je takhle, koberec. Musím dneska položit koberec, protože zítra přijde pán, který, tady je taková díra, vidíte takovou díru tady, tady tato díra celá, která vede jakoby do kuchyně, to je kuchyň. Tak celá ta díra, tak tady bude zeď, tady kde teďka já stojím, tak jakoby tady odsaď, takhle bude zeď až na druhou stranu a ten můj pokoj vlastně bude jakoby tady toto, takhle. No a já, abych nějakým způsobem tak se připravil na to stavění, tak mám za úkol tady ten koberec jako položit a abych se přiznal, tak už jako jsem expert na Minecraft, jsem expert na StarCraft, jsem expert na střih videí, ale abych se přiznal, tak já vůbec nevím, jak tady ten koberec dám. Ono, takhle, ještě jedna věc. Já na to mám pochopitelně vybavení. Mám tady takový ten srandovní nůž, se kterým se dají podřezávat žíly. A já se pokusím se s ním nepodřezat a udělat tady ten koberec, položit ho, je to moje první pokládání koberce. Řekl jsem si, že správný chlap musí umět položit koberec. Tak jdu na to, no a já, tak to je důvod, proč teďka nevychází nové videa, protože se zabydluju a stěhuju se, takže hned potom, tak další, to já si s tím radši nebudu hrát s tím nožem. Tak hned potom, co já se přestěhuji, tak vám ukážu, jak to tady všechno vypadá, jak to tady bude super a možná ještě nějaký vlog ze stěhování dám. A já si dopouštu do toho koberce, tak mi držte palce, abych to nějakým způsobem neposral, protože znáte mě. Tak jo, a to byl takový první vlog, možná, nevím, doufám a těším se na vás někdy zase u nějakého příštího videa. Čus, pičus.